protože tam pak to začalo vladnout. GPS-ka, pojď. Jo. Jak Julien Ignacia, jo? Pravá 1, váže pravá 2 dlouhá. Pravá 1, váže pravá 2 dlouhá, za ním 30, do pravé 2, za ním levá 3, váže pravá 2 dlouhá, váže levá 2 přes horizont dlouhá, don't cut. Ještě jednou? Levá 2 přes horizont dlouhá, don't cut. Váže pravou 2, váže horizont, 30 na další horizont, 30 na další horizont, no. Levá 2 drž, za ním 50, do pravé 1, 30, brzda dřív, horizont, váže pravá 3, 4, 30 brzda, horizont, váže pravá 3, 4, za ním 30, pravá 4 velká don't cut, za ním 30, levá 3, 50, Tohle co? levá 3, 50, pravá 2, váže levá 2, váže pro brzdí levá 2 přes horizont, váže pravou 2, za ním 30, do pravé 3, 30, horizont, váže pravou 2, 50 a brzda levá 4, brzda levá 4. Pravá 5 za trafo, 50 na rovnej, pravá 2, váže pravá 4, za ním 50 a pozor, levá 6 don't cut, 30, pravá 5, váže levá 9 bordel vykruž, levá 9 bordel vykruž, 70, levá 3 přes horizont na děť, za ním 30, do levé 4, váže pravá 2, za ním 50, levá 4, váže pravá 2, za ním 50, pravá 2 delší, pobrzdí a brzda retardier za balík, drž se vpravo, pozor, jo? 30, do levé 1, za ním 50, pravá 2, váže pravá 2 rovně na most, za ním 30 a do levé 3, 50, pravá 3, pozor, pravá 3, pozor, za ním 100, pravá 3 možná, pravá 3 možná, za ním 100, levá 2 dlouhá velká, za ním 150, Levá 2, jo? dlouhá, velká, 150, pravá 2 drž, za ním 50 a brzda pravá 2, hned pravá 9 odboč nahoru, brzda pravá 2 a pravá 9 odboč nahoru, za ním 50, do pravé 1, za ním 30, do levé 2, 30, do pravé 2, za ním 50, levá 1 delší, 100, Počkej, levá 1. delší, za ním 100, probrzdí horizont vpravo, do pravé 2, do levé 2, za ním 30, horizont pravá 2, váže levá 3, bordel kolej, pozor, 100 na rovnej, svodidla probrzdí, do levé 3, za ním 50, pravá 2, utáhne do 6, pravá 2, utáhne do 6, za ním 50, pravá 4 na kopec, za ním 50, levá 6 vykruž, levá 6 vykruž, váže pravá 1, za ním 30, levá 5 zadum, váže pravá 1 dlouhá, za ním 30, probrzdí levá 5 opatrně, za ním 30,
pravá 3 drž, za ním 30, levá 3 dlouhá drž, za ním 30, doprava 1 do 1, váží levá 1 drž, za ním 50, obec a váže probrzdí levá 2 delší, probrzdí levá 2 delší do úzká, pravá 2, za ním 150 nahoru, levá 4, pozor klouže, za ním 100, stapek, levá 2, 30, horizont vlevo, 100 a probrzdí, brzda levá 2 dolů, úzká, pozor na ten bordel, teďko, pozor, 50 na bordelu moc, do pravé 6, váží levá 5, za ním 30, do pravé 2, za ním 50, probrzdí levá 1 přes horizont středem, do pravé 1, váže pravou 2, probrzdí 30, do pravé 3, 30, brzda horizont, za ním 30 jít rovně na další horizont, pravá 2 dlouhá, za ním 100 na rovnej, konec levá 3 použe moc, váže pravá 1 ostrá, 30 rovně na hlavní, za ním 50, brzda na děk, vykruž levá 9, za ním 30, pravá 3, váže pravou 4, váže levá 2 utáhne za dům, 30, pravá 3, most do 3 na bordel, 50 roubenka, levá 2 dlouhá, drž až na rozbitý asfalt, levá 2 na rozbité opět, za ním 200, konec hloubky, kopne moc, 30 kládí, do levé 1, 30, brzda bordel, pravá 3 bordel, 50, pravá 1 dlouhá, váže levá 4, 50, 30, promiň, pozor, pravá 5, donka, přísně středem, 50, levá 1, za ním 50, do pravé 2, za ním 100, pravá 1, klouže, kolej, kopne u druhý klad, za ním 50, do pravé 2, 30, pravá 2, 100 a brzda dřív, pravá 3, pravá 3 a 30 a levá 7, bordel moc velká, levá 7 velká, bordel moc, za ním 150, pěkný pětko, levá 2, za ním 100, probrzdí levá 4 bordel klouže, váže pravá 8 velká bordel, pravá 8 bordel, 150, do pravé 2, za ním 100, pravá 2, za ním 70, do pravé 2, 30 klouže kolej, levá 2, 30 klouže kolej, levá 2, za ním 30, probrzdí levá 3 kurva, pozor, promiň, 70, ne to děláš, probrzdí levá 3 kurva, 70, levá 1, prováže pravá 1, promiň, 50, brzda dřív, levá 5 středem, 50, do levé 1, promiň, Dobrý, pojď. 50, brzda pravá 6, odboč domkat, asfalt, 6 kilometrů, Jo, pravá 1, takže půlka. ano, váže levá 2, váže pravá 3 domkat, 30, do levé 3, váže pravá 4 přes horizont, dlouhá domkat, do levá 2 domkat, levá 2 domkat, váže horizont 30, pravá 4 opatrně, za ním 30 mezi domy a brzda levá 7 vykruž, pozor, za ním 150 na rovnej, v levé 1 a pravá 9 odboč, pravá 9 odboč, váže levou 1, váže brzda pravá 4 úzká, hned levá 4,
do 4, 30 horizont, váže levá 2, 50, probrzdí další horizont, pravá 2, 3, váže levá 4 don't cut, levá 4 don't cut, 50 na rovnej, do levé 3, 30, levá 2 dlouhá, do 2, 50, horizont, dalších 50, probrzdí pravá 2, 2, 50, levá 2, 30, pravá 3 don't cut, do levé 2, za ním 50, levá 1 dolů, 50, levá 3, 100, pravá 2 delší, mokro, pozor, za ním 70, pravá 2 delší, 70, horizont pravá 2, 200 na rovnej, nahoře probrzdí levá 4, za ním 30, pravá 2 dlouhá, váže pravá brzda, pravá 5 a levá 9 za balík, pravá 2 ven, za ním 50, levá 4, 50, probrzdí pravou 5 a hned levá 2, za ním 200, brzda pravá 3 s pozorem do úzká, Pravá, jo? brzda pravá 3 s pozorem do úzká, váže pravou 2, 50, brzda levá 2, za ním, levá 2, 50, levá 2, brzda horizont levá 3, 200, levá 3, 200, probrzdí horizont do pravé 3, probrzdí horizont do pravé 3, bacha kurva, do 4, váže levá 5 poholí, 50, pravá 2, 50 a brzda pravá 9 odboč. Brzda pravá 9 odboč, za ním 70, brzda levá 4 don't cut, prodej, za ním 200 mokro, levá 4 prodej don't cut, 200 mokro, pravá 2, 50 a probrzdí levá 3, za ním 70 a brzda pravá 3, váže levá 2, 80, brzda pravá 3, váže levá 2, rozbité úzké, pozor, jo? Jo. Levá 2, furt v brzdě, do levé 4, do 6, 50, pravá 3 dlouhá, váže brzda pravá 4 don't cut, váže levá 3, don't cut, opět, 50, cíl, Jo, jdeme ven, rychle.